Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé. Vítejte u Letem světem internetem. Dnes je už 3. září 2020 a zanedlouho už nebudeme říkat pěkné odpoledne, ale pěkný podvečer. A časem se to změní dokonce i na pěkný večer. To až v zimě bude touto dobou už tma. Bažme si tedy toho, že stále ještě máme pěkné odpoledne. A pustme se směle do prvního článku našeho dnešního pořadu. Bude to článek ze serveru Gatestone Institute, který vyšel 25. srpna pod titulkem Korporátní myšlenková policie. Autorkou článku je Judith Bergman. Korporátní kontrola myšlení pracuje přes čas a na 110%, a to je teprve začátek. Novinář a redaktor jednoho z největších švédských regionálních deníků Sydsvenskan Mats Skogkar, ale to A je přehlasované, tak nevím, jak se to čte, asi Skogar a hotovo. Byl nedávno přesunut z pozice redaktora na administrativní pozici za tento tweet. Když vidíte to téměř sexuální vzrušení levice nad nepokoji ve Spojených státech, nad rabováním, nad požáry a násilím, začínáte lépe chápat její touhu vytvořit i tady podobné podmínky s velkou, segregovanou podtřídou migrantů. Tento tweet byl přes čáru, napsal šéfredaktor deníku Sydsvenskan Jonas Kanje, když na Twitteru viděl reakci, kterou tento tweet vyvolal. To je názor, který deník Sydsvenskan nemůže nikdy podporovat. Od toho se distancuji. Podle švédského vydavatelství Bonnier, které deník Sydsvenskan vlastní, však Bonnier hájí svobodu projevu, v našich médiích by měla být slyšet rozmanitost hlasů a názorů. O necelý týden později byl propuštěn Sören Akeby, poradce managementu švédského fotbalového týmu EFK, za sdílení příspěvku na Facebooku v uvozovkách přímo porušujícího hodnoty EFK. Akeby sdílel tento příspěvek. Další Švéd zavražděný příslušníkem jiné rasy. Chlapec byl ubodán, když se pokusil pomoci švédské dívce, kterou znásilňovali Somálci. Nestůjte a nepřihlížejte nečinně tomu, jak jsou naši lidé vražděni, znásilňováni a ponižováni. Organizujte se a braňte se této invazi cizinců. Jsme ve válce. Četl jsem to příliš rychle a jen jsem to sdílel, omluvil se Akeby. Určitě tak to nesmýšlím, trénoval jsem zahraniční hráče víceméně celý život. Přišlo mi to tak strašné, rozhodně nejsem rasista, beru to zpět. Když je to interpretováno tímto způsobem, okamžitě odstraním příspěvky, nemyslel jsem to tak. Švédský umělec a spisovatel Alexander Bard byl vyhozen ze švédské televizní stanice Channel 4 za tento tweet. Pokud chtějí v uvozovkách černé životy, aby na nich záleželo, pak ať si černé životy dají dokupy svůj podělaný život, tvrdě studují, chodí do práce a vydělávají peníze místo toho, aby byly závislé na sociálních dávkách. Ať přestanou lhát, vypadnou z vězení a stanou se hrdiny místo toho, aby ze sebe dělali oběti, které jsou světu k smíchu. A na tom záleží.
Bardův příspěvek na Twitteru byl nahlášen švédským úřadům jako podněcování k nenávisti. Ve Švédsku již desítky let sílí politická korektnost. Selhání švédské imigrační politiky má mnoho negativních důsledků, jak píše Gatestone Institute. Tady jsou odkazy samozřejmě. Informace o těchto negativech byly po dlouhou dobu tabu a ti, kdo tuto politiku kritizovali, byli slovy lídra umírněné strany Ulfa Kristerssona odporní a zpátečničtí. Švédské zákony o nenávistných projevech postihují navíc lidi, kteří se odvážili na sociálních sítích kritizovat švédskou migrační politiku a její důsledky. Tito lidé jsou odsuzováni a pokutováni za podněcování k nenávisti. Ve Švédsku je silně zakořeněna myšlenka, že svoboda slova není základním lidským právem, které je třeba za každou cenu hájit. Ta myšlenka je zakořeněna tak hluboko, že v roce 2018 byl zakladatel soukromé organizace Nattatsgarkarten, což znamená vyšetřovatel nenávisti, což je web pro vyhledávání nenávistných projevů, Thomas Aberg, dokonce jedním z největších švédských deníků, deníkem Aftonbladet, nominován na prestižní cenu Švédský hrdina. Nominace přišla poté, co Abergova organizace v roce 2017 nahlásila policii nejméně 750 švédských občanů za nenávistný projev na internetu. Abergova organizace je velkoryse financována ze státního rozpočtu, což je dalším odrazem mizivé hodnoty, kterou svoboda projevu ve Švédsku má. Až donedávna lidé ve Spojených státech považovali svobodu slova za nedotknutelnou svobodu. Ačkoliv svoboda projevu není v amerických univerzitních kampusech už roky oceňovaná, tak se stále zdálo, že si ji většina Američanů cení. Nyní to vypadá, že toto hodnocení již obecně neplatí, přinejmenším ne v korporátní Americe. Nepokoje v USA po zabití George Floyda, nebo přesněji debata o nepokojích, odhalila ohromující rozsah, v jakém je korporátní Amerika ochotná a schopná účinně umlčet debatu, která neodpovídá současnému ortodoxnímu myšlenkovému proudu. Jen během dvou týdnů se korporátní Amerika zbavila následujících lidí kvůli jejich v uvozovkách zločinnému myšlení. Rozhlasová hvězda a komentátor zápasů NBA Grant Napier byl propuštěn ze své rozhlasové show v rádiu KHTK a rezignoval na svoji roli televizního komentátora zápasů týmu Sacramento Kings poté, co 1. června 2020 v reakci na protesty hnutí Black Lives Matter na Twitteru napsal: "Na všech životech záleží, na každém." Bonneville International Corporation, což je mateřská společnost rozhlasové stanice KHTK, v prohlášení uvedla, že Napírovi komentáře v uvozovkách, tedy bude to citace, neodrážejí názory a hodnoty společnosti a že načasování jeho tweetu bylo zvláště necitlivé. Jak Napírovi napsal jeden uživatel Twitteru, slogan "Na všech životech záleží" je reakce rasistů, když se jich někdo zeptá na BLM. Napír se omluvil, nejsem tak vzdělaný ve věci BLM, jak jsem myslel. Tedy přátelé, to je tragédie. To je tragédie, když někdo může napsat něco takového. Nejsem tak vzdělaný ve věci BLM, jak jsem si myslel, řekl Napír deníku Sacramento Bee. Když jsem řekl, že na všech životech záleží, tak jsem netušil, že je to v rozporu s tím, o co se BLM snaží. Federální rezervní banka Chicago ukončila smlouvu s profesorem ekonomie Chicagské univerzity Haroldem Ullingem.
poté, co napsal tweet, ve kterém kritizoval snahy hnutí Black Lives Matter omezit financování americké policie. Škoda, ale hnutí BLM se prostřednictvím své základní organizace právě samostřelilo do nohy, když podporuje snahu omezit financování policie. Jistě. Věděli, že tato snaha je předem odsouzena k zániku. To jistě, to nebyla chyba, ale tak to je to tady napsáno jistě a ta E s háčkem jsou tam čtyři. Ukončení smlouvy s profesorem Uhligem je výsledkem našeho stanoviska, že jeho názory nejsou slučitelné s hodnotami Federální rezervní banky Chicago a naším závazkem rozmanitosti, rovnosti a inkluze, uvedla banka. K ukončení smlouvy došlo, přestože se Uhlig za svůj tweet omluvil. Profesor Uhlig byl také odvolán z funkce editora měsíčníku Journal of Political Economy Chicagské univerzity. K odvolání došlo na naléhání několika profesorů, kteří uvedli, že Uhlig trivializuje hnutí BLM. Editor názorové sekce deníku New York Times James Bennett byl nucen rezignovat ze své pozice poté, co zveřejnil článek senátora Toma Kotna nazvaný Pošlete na ně armádu. Článek tvrdil, že americká armáda by měla být povolána jako záloha, pokud policie nedokáže zvládnout aktuální nepokoje. Bennettova rezignace přišla poté, co více než 800 zaměstnanců New York Times podepsalo dopis protestující proti zveřejnění Kotnova komentáře a mnozí prohlašovali, že jeho článek ohrozil zaměstnance New York Times černé pleti. Bennett se za článek omluvil a řekl, že neměl být zveřejněn. Deník New York Times také uvedl, že ve své názorové sekci provede změny. Mladý datový analytik David Shore a člen demokratické strany byl vyhozen z výzkumné společnosti Civis Analytics poté, co publikoval na Twitteru studii o tom, že nenásilné protesty jsou ve volbách účinnější než násilné protesty. Zmínil práci profesora Princetonské univerzity Omara Weisowa, že násilné protesty odvádějí demokratické straně voliče. Na Twitteru se na Shora snesla lavina odporu. Shore byl obviněn z rasismu a antičernožství. Podle časopisu New York Magazine si někteří zaměstnanci a klienti společnosti Civis Analytics stěžovali, že Shoreův tweet ohrozil jejich osobní bezpečnost. Tedy vážení přátelé, to je práce opravdu ďábelská, pokud ne přímo ďáblova. To je přesně ono, postavit všechno na hlavu, takže jejich osobní bezpečnost neohrožují násilné akce, neohrožuje ji rabování, střílení, neohrožuje ji pálení aut a požáry všude možně a házení molotovových koktejlů a další násilnické činy. Ale osobní bezpečnost těch lidí ohrožuje to, že nějaký člověk napíše na Twitteru svůj názor. Je vůbec možné, že se lidé nechají takto zmanipulovat? Je vůbec možné takto zhloupnout? Takže těm lidem bude úplně jedno, když půjdou po ulici a zrovna se tam nějací vandalové pustí do rozbíjení výloh a protože oni jsou bílí a půjdou zrovna okolo, tak třeba k tomu přidají i rozbití jejich hlavy. To jim je jedno, to jejich bezpečnost neohrožuje. Ale to, že někdo napíše, že to není správné, tak to jejich bezpečnost ohrožuje. No, jak říkám, práce ďábelská, anebo přímo ďáblova. Pokračuji.
Lituji, že jsem začal tuto konverzaci a v budoucnu budu mnohem opatrnější, omlouval se Shor, avšak bezvýsledně. Jeden z uživatelů Twitteru jménem Trujillo Wessler oslovil na Twitteru generálního ředitele Civis Analytics Dana Wagnera. Vyřiďte si to s ním. Tak málo stačilo k tomu, aby byl Shor vyhozen z práce. Srbský fotbalista Aleksandr Kataj byl také vyhozen z týmu Los Angeles Galaxy. Ne kvůli tomu, co řekl nebo napsal sám, ale kvůli příspěvkům jeho manželky na sociálních sítích. Příspěvky na Instagramu, které postovala jeho manželka T. Kataj, podle deníku Guardian ukazovali policejní SUV, které se pokoušelo projet protestujícími v New Yorku. Titulek v srbštině zněl: Ma pobij govna bre, zabijte ty sračky. Na druhé fotografii je černoška odnášející si z rabovaného obchodu dvě krabice s botami Nike a nápis Black Nikes Matter. Fanoušci Los Angeles Galaxy okamžitě požadovali Katajiho propuštění. Aleksandr Kataj na Instagramu zveřejnil zprávu, ve které se omluvil za bolest, kterou tyto příspěvky způsobily komunitě LA Galaxy a všem lidem spojeným v boji proti rasismu. Dodal, byla to chyba mé rodiny a já jsem za ni plně zodpovědný. Zajistím, abychom já i moje rodina poslouchali a podporovali černou komunitu. Viceprezident a výkonný redaktor vydavatelství The Philadelphia Inquirer Stan Wisnowski rezignoval poté, co se na něj snesla zpětná reakce na článek s názvem Buildings Matter Too. Na budovách také záleží. Přestože se noviny za vydání tohoto článku téměř okamžitě omluvily, zaměstnanci a veřejnost požadovali více. Podle vydavatelky novin Lisy Hodges využijeme tohoto okamžiku k přehodnocení organizační struktury a postupů naší redakce, k posouzení našich potřeb a k hledání zkušeného vedoucího uvnitř i vně našich novin, který bude stělesňovat naše hodnoty, přijme naši sdílenou strategii a bude rozumět rozmanitosti komunit, kterým sloužíme. Ve Spojených státech je oficiálně zakotvena nejrozsáhlejší svoboda projevu díky prvnímu dodatku ústavy. Kongres nesmí vydávat zákony zavádějící nějaké náboženství nebo zákony, které by zakazovaly svobodné vyznávání nějakého náboženství. Právě tak nesmí vydávat zákony omezující svobodu slova nebo tisku, právo lidu pokojně se shromažďovat a právo podávat státním orgánům žádosti o nápravu křivd. Korporátní Amerika obešla první dodatek ústavy tím, že postavila sama sebe do role myšlenkové policie vůči svým zaměstnancům a spolupracovníkům, kteří striktně nedodržují v uvozovkách pravidla současného ortodoxního myšlenkového proudu. Ničením životů a kariér svých zaměstnanců vykonává nemilosrdnou spravedlnost ve stylu kulturní revoluce. Nová korporátní myšlenková policie je nemilosrdná, nepřijímá omluvy, jakkoliv ponížené. Možná, že pro ty, kteří stále mají odvahu svobodně vyjádřit své myšlenky, budou mít korporace v budoucnu i převýchovná oddělení, jako v Číně a v bývalém Sovětském svazu. Judith Bergman je komentátorka, právnička, politická analytička a významná spolupracovnice Gatestone Institute. A vážení přátelé, skvěle, tento článek navazuje na to téma, které jsme nakousli, myslím, že to bylo v pondělí v pořadu speciál, kde jsem četla analýzu ministerstva vnitra, nebo tedy analytickou zprávu ministerstva vnitra o extrémismu a předsudečné nenávisti v České republice za rok 2019. Totiž tak,
jak je to nyní u nás, tam, kde jsme teď my, tak takto to začíná. A posunuje se to salámovou metodou a tam, kde je nyní Amerika, to ještě zdaleka nekončí. Tam se teprve v uvozovkách vyhazuje z práce a píší se ponížené supliky. Ale jaké mohou být další kroky nebo další stupně, si dovedete zcela jistě velmi plasticky představit. Další článek je z dnešního Protiproudu a má titulek Putin pojede do Riádu. Jak vypadá sbližování Ruska a Saúdské Arábie? Šokující informace. Princ Salmán posvětil invazi Ruska do Sýrie. Vztek CIA. Lepší Asád než arabské jaro. Nedůvěra navždy. Budoucnost zálivu. Petr Akopov odkrývá málo známé informace o sbližování mezi Ruskou federací a monarchiemi Perského zálivu, které předznamenává významné změny poměrů na Blízkém východě. První velké setkání politických vůdců, kteří přežili světovou pandemii, se bude konat na konci listopadu v Riádu. Samozřejmě summit Velké dvacítky G20 by mohl být teoreticky ještě odložen na pozdější datum. Ale s největší pravděpodobností se hlavy států z touhy po přímém kontaktu nevzdají příležitosti setkat se tváří v tvář do konce tak dramatického a těžkého roku. Summit bude hostit 84-letý saúdský král Salmán. Skutečným hostitelem však bude jeho syn a dědic 34-letý Mohamed. A na seznamu vážených hostů je Vladimír Putin, pro kterého bude tato cesta jeho třetí návštěvou Saúdské Arábie. Sblížení mezi Saúdskou Arábií a Ruskem je jedním z nejdůležitějších trendů posledních let. Jeho nejvýraznějším potvrzením je spolupráce na ropném trhu, takzvaná dohoda OPEC+, která platí od konce roku 2016 a kde jsou hlavními hráči Saúdové a Rusové. V březnu letošního roku se strany nedokázaly dohodnout a odhlasovat si parametry jejího prodloužení, ale již v dubnu po katastrofálním poklesu cen ropy podepsali novou dohodu. Ropa je však jen částí rusko-saúdského sblížení a jeho architekty jsou prezident Putin a princ Mohamed. Za uplynulých 5 let se jim podařilo mnohé a nyní se vyjasňují velmi zajímavé podrobnosti o tom, jak to všechno začalo. Podtitulek Historie vztahů. Nejde o saúdsko-ruské vztahy jako takové. Ty se rozvíjejí téměř 100 let, i když velmi nerovnoměrně. Po rozmachu ve 20. a 30. letech minulého století, kdy SSSR aktivně pomáhal mladému království, včetně dodávek ropy, byly téměř na půl století zpřetrhány. Saúdská monarchie se stala blízkým spojencem USA a SSSR přerušila diplomatické styky. Američané všemožně rozdmíchávali v muslimských Saúdech strach ze sovětských ateistů a vlna sekulárních antimonarchistických revolucí, která se přehnala arabským světem a přechod k budování v uvozovkách arabského socialismu přesvědčili podezřívavé Saúdy ze zákeřných úmyslů Rusů. Tak asi spíš o zákeřných úmyslech Rusů. V 80. letech se pomoc mudžahedínům ve válce proti sovětským jednotkám v Afghánistánu stala pro Saúdy svatou válkou s nevěřícími a pokles cen ropy byl později vydáván téměř jako jejich příspěvek k boji Západu se Sovětským svazem.
Pak SSSR zmizel ze světa a socialistická hrozba pro Rijád přestala existovat. Nicméně problémy přetrvávaly a objevily se dokonce i nové, mnohem vážnější. Teprve na počátku 90. let po obnovení vztahů s Moskvou začaly Saúdové podrobně studovat severní mocnost, která po roce 2000 začala obnovovat své pozice na Blízkém východě. Zatímco Američané drtili Irák a okupovali Afghánistán, Saúdská Arábie zkoušela různé přístupy k Moskvě. Soustředila se však hlavně na íránské téma. Pro Riád bylo důležité zabránit iránsko-ruskému zblížení, protože právě Teherán byl vnímán Saúdy jako hlavní hrozba a hlavní nepřítel. Mezitím se nejdůležitějším problémem Saúdů staly Američané a nikoli Íránci, přesněji americká politika na Blízkém východě. Po teroristických útocích 11. září 2001 se Američané nohama zapřeli na Blízkém východě. Ale Saúdové z toho nebyli nijak zvlášť nadšeni. Nebylo totiž těžké předvídat odvetný vzestup protiamerického sentimentu v celém islámském světě a zejména ve vlasti vahábismu, tedy v samotné Saúdské Arábii. Reputace amerických loutek hrozila saúdské dynastii velkými problémy. Saúdové aspirovali na vůdce arabského a islámského světa a takto mohli být jednoduše smeteni pouštní bouří. Riád nezapomněl ani na mapy nového územního rozdělení Blízkého východu, nakreslené americkými stratégy. Bylo nutné zmírnit svoji závislost na USA a celkově se distancovat od Západu. Podtitulek: Změna poměrů. Od poloviny prvního desetiletí saúdští představitelé často navštěvují Moskvu. Zejména princ Bandar, bývalý velvyslanec ve Washingtonu a šéf královské rozvědky. V roce 2007 navštívil ruský prezident poprvé Riád a zdálo se, že vztahy mezi oběma zeměmi brzy dosáhnou nové úrovně. Ve vedení Saúdské Arábie však pokračoval boj mezi dvěma strategiemi, proamerické a protiamerické. Protiamerická nevyzývala k rozchodu se Spojenými státy. Její příznivci však prosazovali posílení vztahů s Čínou a Ruskem jako protiváhu k Americe. Arabské jaro, které začalo v roce 2011, zvýšilo rizika království. V zemích arabského světa vypukaly barevné revoluce jedna po druhé. Odstranění nepřátelských konkurentů typu Kadáfího nevykompenzovalo ztrátu Egypta, v němž se k moci dostalo muslimské bratrstvo, ani chaos v sousedním Jemenu nebo válku v Sýrii. Naděje, že nedostanou-li Američané situaci pod kontrolu, pak alespoň pomohou zavést pořádek, se rychle vytratila. V roce 2013 si Saúdové uvědomili, že je Američané tahají za nos. Došlo k tomu poté, co Obama odmítl zahájit raketový a bombový útok na Sýrii, a to navzdory skutečnosti, že Asád údajně překročil všechny červené hranice. A byl to Vladimír Putin, kdo Obamu odradil, nebo mu spíše pomohl dostat se ze slepé uličky, do které se sám dostal. A Saúdové se na Washington tak rozhněvali, že v září 2013 hlasitě práskli dveřmi a vzdali se i nabídnutého křesla v Radě bezpečnosti OSN. Mezitím dál podporovali protiasádovskou opozici v Sýrii, avšak namísto Asádova pádu jen s nelibostí sledovali vzestup ISIS v Sýrii a Iráku. Samozvaný v uvozovkách chalífát neskrýval svůj záměr nakonec osvobodit Meku a Medínu. Na koho se tedy Saúdové mohli spolehnout? Na Američany? Ale v uvozovkách
Chalífát byl výsledkem jejich šílených akcí v Iráku. Co když se USA rozhodnou využít chaosu a přeformátovat zároveň také Saúdskou Arábii? Podtitulek: Zásadní obrat. A najednou v Riádu umírá král Abdaláh a v lednu 2015 už sedí na trůnu jeho mladší bratr Salmán. Ve skutečnosti se ale první osobou stane 29-letý princ Mohammed bin Salmán, který dostává portfolio ministra obrany a následníkova zástupce. Téhož roku v létě přicestuje Salmán do Ruska a setkává se s Putinem a v následujících letech tam bude jezdit pravidelně, někdy i dvakrát do roka. Nicméně klíčovým se stalo hned první setkání. Některé podrobnosti o jeho výsledku pronikly do nedávného vydání The Guardian, které referovalo o žalobě podané u federálního soudu ve Washingtonu jistým Kanaďanem. Proč právě tam? Protože jeden z vedoucích představitelů saúdských zpravodajských služeb v tom čase podal žalobu na prince Mohameda. Šlo o Sáda al-Jabrího, který dlouho předtím utekl do Kanady a nyní obvinuje prince, že ho tam chce nechat zabít. V závorce: pár týdnů po vraždě novináře Jamála Khashoggiho, který byl zabit na území saúdského konzulátu v Istanbulu v říjnu 2018. Proč chtěl princ údajně zabít Jabriho? Za to, že princi prozradil nespokojenost CIA s Mohamedovými plány pozvat Rusy do Sýrie. Jak je to možné, když od samého začátku ruské operace v Sýrii v září 2015 všichni tvrdí, že v uvozovkách ruská intervence zvedne proti Rusku celý sunnítský svět vedený Saúdskou Arábií? Saúdové podporovali rebely, téměř už porazili Asáda a pak ho přijdou zachránit Rusové. Teď nastane džihád proti Rusku. To je tehdejší rétorika. I tehdy to bylo směšné, ale ukázalo se, že realita může být ještě zajímavější. Princ Mohamed nenamítal nic proti přítomnosti Rusů v Sýrii, a to ještě dřív, než se tam vůbec objevili. Saúdská Arábie se přiklonila k Rusku a ignorovala přitom námitky Američanů. Podtitulek: Zděšení šéfa CIA. Korunní princ Saúdské Arábie Mohammed bin Salmán změnil v létě 2015 zahraniční politiku země a dal zelenou ruským vojenským operacím v Sýrii. Uvádí se v žalobě bývalého zpravodajského důstojníka Sáda al-Jabrího, který uprchl do Kanady. V dokumentu podaném na federální soud ve Washingtonu Jabri uvedl, že kladný postoj k činnosti Moskvy v Sýrii vyvolal zděšení tehdejšího ředitele CIA Johna Brennana. Podle žaloby Brennan v červenci a srpnu 2015 při rozhovorech s Jabrím poukázal na to, že Salmán podpořil ruskou invazi do Sýrie v době, kdy Rusko ještě nebylo součástí války na syrském území. Bývalý saúdský rozvědčík tvrdí, že když předal informace o znepokojení šéfů CIA korunnímu princi, Salmán se rozuřil. Podle Jabrího byla právě setkání s Brennanem důvodem jeho propuštění a ztráty zaměstnání v královské zpravodajské službě a později i jeho útěku do Kanady. Mohamedův obrat navíc podnítila změna kurzu jeho jmenovce, faktického vládce Spojených arabských emirátů, šejka Mohameda bin Zayeda. Ten od roku 2012 rovněž pravidelně navštěvuje Putina. Západní diplomaté tvrdí, že princ Mohamed, který se stal ministrem obrany krátce poté, co v lednu 2015 po smrti krále Abdaláha nastoupil na trůn jeho otec, byl silně pod vlivem korunního prince z Abu Dhabi, šejka Mohameda bin Zayida.
Zdroj obeznámený s událostmi roku 2015 uvádí, že princ Mohamed a šejk Mohamed se setkali v únoru na zbrojním veletrhu IDEX v Abu Dhabi. Byl to zlomový moment v ambicích, vizi a víře Mohameda bin Salmána, poznamenal zdroj. Šejk Mohamed vyslovil názor, že revoluce muslimského bratrstva v Sýrii je z hlediska monarchií Perského zálivu větší hrozba než přežití Bašára Asada. Šejk Mohamed varoval prince před obrovskou hrozbou revoluce muslimského bratrstva v Sýrii a sdělil mu, že USA tomu napomáhají. Šejk navíc prince nabádal, aby začal budovat nové aliance a obrátil se na Čínu a Rusko. Říká se, že šejk Mohamed bin Zajíd má údajně dobré vztahy s prezidentem Vladimírem Putinem. Poté, co 18. června 2015 saúdský princ pohovořil s Putinem, šéf CIA Brennan vyjádřil svoji nespokojenost před Al-Jabrím. Když o tom Jabrí řekl Mohamedovi, princ byl pobouřen americkým nátlakem a pravděpodobně začal podezřívat Al-Jabrího z dvojité hry. Jabrí tak přišel o své místo v rozvědce a raději uprchl do Kanady. Podtitulek: žádná blamáž. Samozřejmě uprchlému šéfovi zvláštních služeb lze důvěřovat pouze s výhradami, ale v tomto případě se příběh o obratu prince Mohameda směrem k Rusku podobá pravdě. Zveřejnění uvedených podrobností, v závorce souhlas s invazí Ruska do Sýrie, je pochopitelně pro saúdského prince velmi nevýhodné, ale pokud se Američané rozhodnou takovýmto způsobem na něho vyvíjet nátlak, dosáhnou přesně opačného výsledku. Západní média letos na jaře publikovala v uvozovkách únik informací o tom, že se Putin a Mohamed údajně pohádali během telefonního rozhovoru o nové dohodě OPEC+. Princ prý na ruského prezidenta téměř křičel. Do celého příběhu navíc média přimotala také Washington. Trumpův zeď údajně věděl o záměrech saúdského prince na tvrdý rozhovor s Moskvou, ale nezastavil ho. Celý tento provokativní v uvozovkách únik informací měl zasít neschody mezi Moskvou a Riádem, ale bezvýsledně, protože Putin a Mohamed se v zápětí na nové ropné dohodě shodli. Národní zájmy Ruska a Saúdské Arábie tlačí obě země ke vzájemnému zbližování a ztracená důvěra k Američanům se už nedá napravit. V listopadu na summitu v Riádu se proto Putin a Mohamed budou jen usmívat nad marnými pokusy o jejich rozeštvání. Tak vážení přátelé, z toho bychom si všichni měli brát příklad a zejména tedy naše vlastenecká scéna. A bylo by žádoucí a je skutečně nejvyšší čas se vzpamatovat, protože, jak všichni dobře víte, v současné době je přímo brutálně a se stále se stupňující rychlostí cupována naše státnost a pokud by ten proces se završil, stále ještě završen není a snad se v tom dá ještě pořád něco udělat, ale jinak by to znamenalo do budoucna i zkázu českého národa. Přečteme si vynikající analýzu pana Petra Nováka, kterou včera uveřejnil na Facebooku. Má titulek nebo nadpis Čína aneb vystrčili vystrčila. Internet je plný informací o cestě pana Vystrčila, ODS, toho času předsedy Senátu parlamentu České republiky na Tajvan, neboli do Čínské republiky. V závorce 23 milionů obyvatel. Na kteréž to území si ovšem klade nárok Čínská lidová republika,
ČLR 1,4 miliardy obyvatel. Proč je ta cesta kontroverzní sama o sobě? Protože představitelé cizích států na Tajvan oficiálně nejezdí, protože kromě 17 banánových republik, například Palu, Nauru, Tuvalu, Svatá Lucie, nebo třeba Svatý Krištof a Nevis, ano, to jsou názvy zemí, ji všichni berou jako součást ČLR. Všichni, tedy i Česká republika. Tajvan není členem ani OSN od roku 1971, byl vyloučen i ze Světové zdravotnické organizace, což je mimochodem velmi zajímavý příběh, ke kterému je nutné se v závěru vrátit, a nejsou členy dokonce ani Mezinárodní organizace pro civilní letectví ICAO. Tudíž ani z hlediska letecké dopravy v uvozovkách neexistují. Je to tedy území, na kterém se nachází stát, ale nemající státnost, tedy dostatečné kompetence k tomu, aby skutečným státem byly. Již z tohoto hlediska je cesta v uvozovkách našeho pana senátora neobyčejně špatným vtipem a jeho tamní proslovy o svobodě a demokracii naprosto směšnou šaškárnou, protože nic takového je nečeká a ani nikdy nečekalo. Toto je pohled, který asi většina vidí, ale je nutné se na zcela evidentní imitačně provokační činnost pana senátora podívat z mnohem větší výšky, tedy z hlediska globální politiky, protože z něj nám ho média nepředloží a na diskuzích na Facebooku se je určitě nedozvíme. Možná si někdo ještě vzpomene, co jsem napsal 29.11.2019, když se jiný člen ODS, pan Kubera, v uvozovkách rozhodl, v závorce zapomeňte, že tyto loutky o něčem takovém rozhodují, o této cestě. A kdy se nám pan Kubera v uvozovkách zvrhl? Letos v březnu jednal jako naprosto podřízený lokaj s Madeleine Albrightovou alias Krvavou madlou, která je jednou z výkladních skříní US státních elit, tedy neokonů. A řekl jí, že je náš prezident orientován více na Rusko a Čínu, ale že je nutné se více orientovat na USA, které nás podle něj nikdy nezradily. A co na to Madeleine Albrightová? Je třeba, abyste do USA přijel, abychom propojili Senát parlamentu ČR s kongresem a jeho členy. Je hodně oblastí, ve kterých by mělo Česko s USA spolupracovat na parlamentní úrovni. Můžeme společně udělat velké věci. Jinými slovy, madla nabídla převzít Senát České republiky a lokajíček se okamžitě jako správný mopslík zatetelil blahem. Už je jasnější, proč ze Senátu České republiky jde jeden útok za druhým proti hradu a proč pan Kubera v uvozovkách musí na Tajvan, a to tak moc, že o cestě musí lhát jako poslední šmucka. Tvrdil, že je to kvůli zájmu našich podnikatelů, což obchodní komora popřela. Opravdu si představoval, že takto budou vypadat ty velké věci, které mu slibovala ta lidská zrůda? To byl citát z loňského, to bylo ještě o panu Kuberovi. Změnilo se úmrtím pana Kubery něco z toho, co jsem loni psal? Změnilo. A to v uvozovkách maličkost. Na návštěvu k nám přiletěl ministr zahraničí USA pan Pompeo. A co udělal pan senátor Vystrčil jako první? Zeptal se jej, požádal o svolení, protože na rozdíl od Kubery jej ještě neměl, jestli s jeho letem souhlasí. Ten byl samozřejmě nadšen, protože jakákoliv provokace proti ČLR je v jeho zájmu, a tak mu pan senátor slavnostně předal symbolický klíč od našeho senátu. A komu se dává klíč od domu? Vždy majiteli, přátelé. Jak pojmenovali ten let na Tajvan? Letem svobody. A svobodný člověk předá kompetence nad zákonodárným orgánem cizí zemi, pracuje v jejím zájmu a nechá si od ní schválit v uvozovkách svou cestu? Ne.
to dělá buď hlupák, který trpí pocitem méněcenosti a potřebuje řídit někým v uvozovkách moudřejším, anebo zrádce národa. Jiná alternativa neexistuje. Proč je Čína tak pobouřená? Proč ty hysterické, pomstychtivé výkřiky o sankcích, když každý druhý i takzvaný vlastenec na Facebooku píše, že je vystrčil bezvýznamný z bezvýznamné země? Čínská nová hedvábná stezka NHS, mega obří globální projekt v dikci globálních elit. Přesněji jeden její významný pramen má začínat právě v naší, pro Čínu zcela v uvozovkách bezvýznamné zemi. Na tom se domluvil Zeman s prezidentem Xi na té tolik zmiňované cestě do Číny. Labsko-oderský průplav má být silně rozšířen a to bude stát stovky miliard, kdy hlavní část má zcela v uvozovkách překvapivě financovat právě Čína. A to proto, že tento jistě tak bezvýznamný projekt, v závorce část na našem území, bude uzlem, který bude spojovat v uvozovkách pouze Baltské moře se Severním a Černým a přinese okolním zemím obří příjmy a samozřejmě závislost na Číně, která bude majitelem celého projektu. Připojením se k NHS jsme na sebe vzali i jisté politické závazky a ty právě díky Vystrčilovi berou za své. Asi je již pochopitelnější, proč ten řev z Číny a dělání ramen? Vždyť jde v uvozovkách pouze o miliardy a pouze o globální politiku na té nejvyšší úrovni. Vzpomínáte si, jak byl prezident Xi na návštěvě v České republice a jak mu symbolicky Zeman předal klíče od Prahy? Co jsme si výše řekli o této symbolice? Vzpomeneme si také někdo, co zahrál Zeman v Číně na klavír? Ze všech písní, co existují, vybral zrovna píseň o železnici, která je samozřejmě jednou ze složek NHS. Má smysl nějak zvláště zmiňovat, že celá provokace má pouze jediný cíl, a to zabrzdit nebo zcela zničit naši část projektu? Všimli jste si, čím svou cestu pan senátor obhajoval? Tím, že jsme svobodní a můžeme si jezdit kam chceme a tím, že ta cesta přinese velké investice do České republiky. Obojí je lež. To první prokázal již svou v uvozovkách symbolikou s Pompem a to druhé jej nezajímá vůbec, protože vzájemný obchod s Tajvanem funguje roky zcela bez problémů a to i bez provokačních návštěv. Proč tam tedy musel? Protože to dostal jako správný lokaj za úkol. Převzal jej automaticky po Kuberovi od svých loutkovodičů. Jak to okomentoval Hamáček? Že se Česko hodí jako pokusný králík, což je naprosto trefné. Znáte jistě ty filmy, kdy se za války poslali do boje nejdříve členové trestních oddílů, tedy zločinci a pitomci, aby se zjistilo, je-li to pole zaminované. A tak byl v uvozovkách náš Vystrčil vystrčen co by pitomec do první linie a nyní se čeká, jak nový hegemon zareaguje a jestli dotyčný vyletí do povětří, přesněji naše země, náš stát. A nebo to nějak ustojí. A aby byl jako správný pitomec dostatečně povzbuzen a neskoušel cuknout, tak na něj ještě ostatní křičeli, aby se nebál a šel do toho minového pole odvážně dál. A protože je to opravdový a naprostý pitomec, tak mu nedojde, že to na něj křičí ti, co by tam nikdo nedostal ani heverem. Slyšeli jste Vystrčilův projev na Národní univerzitě Cheng Chi? Leckdo jej rozebral, ale málo kdo si všiml jednoho detailu. On v něm zmínil prakticky celý svůj profesní životopis. Mluvil hodně o sobě a své činnosti. Proč by to tam mělo někoho zajímat?
Tato část byla celá určena nám do České republiky, protože se vědělo, že tento projev dostane se mezi lidi a bude je zajímat, co tam ten člověk vlastně vykládá. Vystrčila totiž nikdo nezná a protože si tímto svým výjezdem udělal oko u mnoha neznalých, hloupých anebo naivních lidí, konečně odvážný politik, za kterého se nemusím stydět. Tak bylo nutné říci, co je to vlastně za člověka. PR se mu jako správné loutce bude dělat tak dlouho, dokud jej bude zapotřebí. Co jsem psal v závěru textu z 22.7.? Vše se mění a dokonce i Kalousek se svým knížetem již pochopili, že éra jejich chlebodárců je pomalu pryč a tak vyklízí parket pro jiné loutky. A tak už tu ta v uvozovkách nová loutka je, pouze je mnohem pitomnější a vůbec nechápe, co dělá a k čemu je použita. Přicházíme o svůj stát. Dříve nám kompetence státu zajišťovalo spojenectví s UK a Francií, než nás prodali v Mnichově. Poté tak činil SSSR, než tento spolek zemí zničil trockista Gorbačov, následně americké státní elity alias neokoni, které ovšem nyní likviduje Trump a tak jim nezbývá, než po celém světě vyvolávat konflikty a provokace. Jednou z těch provokací je i vystrčení Vystrčila. A kdo nyní nad v uvozovkách naším státem, který nikdy neměl suverenitu, která by se vešla za nehet, tyto kompetence zajišťuje, když neokoni již mohou jen kopat? A zapomeňte rovnou, že se bez nich obejdeme. Nikdo je nezajišťuje, přátelé. A aby to tak zůstalo, tak se o to starají stále stejní vlastizrádci z řad ODS, KDU, TOP 09 a Pirátů. Nejsou to zrovna členové těchto spolků, kteří nedávno provedli sérii provokací proti Rusku, tedy zemi, která tyto kompetence poskytuje všude jako na běžícím páse? A nejsou to zrovna členové těchto stran, kteří jsou nyní na Tajvanu, abychom se nedostali pod Čínu? Jiří Růžička za TOP 09 a STAN, pražský primátor Zdeněk Hřib za Piráty, Petr Šilár z KDU ČSL a samozřejmě vystrčený Vystrčil z ODS a v uvozovkách nezávislý Fischer? Jakou nám chystají budoucnost, když pracují v zájmu chcípajících neokonů? Pokud stát nemá vlastní suverenitu a ani nikoho, kdo by mu jisté kompetence státnosti poskytoval, tak časem bude státem jen na papíře, anebo si ho rozeberou státy jiné. Není předseda ODS členem panevropské unie, kterou vede šéf Landsmannschaftu, který chce zrušit Benešovy dekrety? Mrchožrouti se mimochodem již slétají. Kde je cítit slabost, tam jí někdo okamžitě využije. A co Tajvan versus WHO a informační pandemie COVID-19? Když tato země informovala WHO o existenci nového viru, tak to brali tito úředníci jako informaci z jedné provincie ČLR a nechali to být. A tak se i v této zemi koronavir choval, podobně jako v Bělorusku, poněkud v uvozovkách jinak než jinde. Místní hodně testovali a trasovali nemocné, ale žádné velké restrikce nedělali. Na rozdíl od zbytku světa v uvozovkách nevypli svou zemi. A výsledek? Cirka 50 mrtvých. A to se jim tam dostal ještě v uvozovkách silný vir přímo z ČLR. Zajímavé, že? Tam, kde to nemělo WHO pod kontrolou, jsou výsledky nemoci zcela jiné než ve zbytku světa. Je válka. Je naštěstí zatím jen informační a bojuje se i o naše území a o to, kdo bude pánem toho, čemu se říká Trojmoří. Zkuste si občas přečíst něco zajímavého. Knih existuje mnoho a teď je tady odkaz na Levanet.
Takže si znovu potvrzujeme, vážení přátelé, že je to opravdu nesmírně, nesmírně vážné. Já osobně vůbec nechápu, proč se o tom nediskutuje, proč to nikoho z politiků nezajímá, že se tyto věci neřeší v parlamentu. Řešíme spoustu samozřejmě také důležitých nebo nebezpečných a vůči nám nepřátelských záležitostí, ale toto je zcela zásadní a já mám pocit, že si to snad vůbec nikdo neuvědomuje a ti, kteří vědí a uvědomují si to, tak z nějakého důvodu mlčí. Doufejme, že někteří z nich, například pan prezident, se to snaží ještě napravit, viz tedy plánovaná jednání mezi panem Jindrákem a zástupci Ruské federace, ale jinak všichni ostatní jsou ticho, jako by se nic nedělo. A situace se stále zhoršuje a tady máme další útok. Perfektně zapadá do všeho, co tomu předcházelo. Koněvem to začalo a nikdo neví, kde to skončí. Někdo posprejoval Benešovu sochu. Byl prý rasista a masový vrah. Útoky na sochy v Česku pokračují, oni to nejsou útoky na sochy, jsou to útoky na naši státnost, potažmo národ, to je potřeba si uvědomit. Neznámí pachatelé v den výročí úmrtí československého prezidenta Edvarda Beneše na jeho sochu napsali, že byl rasista a masový vrah. Útok odsoudili hradní mluvčí Jiří Ovčáček, ministr zahraničí Tomáš Petříček i šéf poslanců TOP 09 Miroslav Kalousek. Tak vážení přátelé, a nakonec si dáme jednu velmi dobrou zprávu, týká se jak jinak Ruska. Lukašenko plánuje předat FSB důkazy falzifikace otravy Navalného. Při dnešním jednání s předsedou vlády Ruské federace Mišustinem prezident Běloruska prohlásil nebo informoval o odposlechu rozhovoru Berlína a Varšavy, který svědčí o tom, že informace o otravě Navalného byla falzifikátem. Nahrávka rozhovoru bude předána FSB. Skupina odborníků připravila pro úřad Merklové v uvozovkách fakta a možná i prohlášení, která ta potom zveřejnila. Udělali to, aby Putinovi vzali chuť strkat nos do záležitostí Běloruska, prohlásil Lukašenko. Vážení a milí, to je z dnešního Letem světem internetem všechno. Já vám děkuji za pozornost, přeji vám krásný večer a prosím vás všechny, abyste dělali všechno pro to, cokoliv vás napadne, každý na svém místě, co můžete, abychom zachránili naši státnost a náš národ, protože bude-li takovýmto způsobem rozcupována Česká republika, tak to ten národ nevydrží. A to je konec konců i cílem. Na druhou stranu stále jsem optimistou, protože si myslím, že celkově ve světě zvítězí dobro a tím pádem to nebude moci minout ani nás. Otázkou je, jak už jsem říkala, kdy to bude a jestli v té době bude v naší nádherné zemi zvučet ještě neméně krásná a zcela dokonalá čeština. Krásný večer.